Jaký je váš pohled na porno? Tak porno je léšno, takže jako v podstatě si myslím, že má velký problém v tom, že ty lidi, a to jsem zažil v ty armádě v vrchovatě, že když to konzumují, tak jim to pak dává dost velký problémy pro to, aby žili vztahy, které budou fungovat. Jo, to rozumíte, ty lidi na jednu stranu tam konzumovali porno ve velkým a na druhé straně zoufale se báli, že mají doma, jak se říkalo, pyžamáka. To znamená, že jim někdo spí v jeho, pyžamu, v jejich posteli s jeho ženou mm. nebo a, a, vlastně, jakoby, to jsou tak, jako my se tam to vždycky pak je už jako trošku jako spojený nádobě. Ty lidi nějak jako směřují k tě těm věcem, nějak to konzumují, nějak jako vytvářejí určitý ty vztahu, kde tohle to jako je a, a pak to na druhou stranu jako jim jakoby zasazuje rány do poctivosti těch vztahů, který žijou. No. Hmm. Takže takové je to něco, co hlavně tím, že to, je, že to není pravda, že to je hraná věc a že to je vlastně účelově dělaný pro nějakou jakoby vlastně sou, Něký, soukromou soukromou po, potěchu. Jo, tam jako vlastně základní princip je, že to je o tom, že dva lidi se mají mít rádi a to je princip není, ale, ale vlastně celý to je postavený na tom, že nejde o druhého, ale o mě, abych já hmm aby bylo dobré. Že? Tam hmm. jsou ty problémy, přesně může to být závislost na pornografii, no může to z být ty věci, no. nějaký reality, že no, takhle jako no. normální vztah ne, ne, neprobíhá. Pak tam jsou ale i pozitivní věci, které může porno přinést. Vidíte vy tam nějaké pozitivní věci? No to přiznám se, že asi moc ne, no, tak poraďte. Tak třeba když uh, může mít někdo nějakou sexuální deviaci a místo, aby vlastně se stala nějaká ta jako špatná věc, tak tímhle tím tu svoji, tu svoji jako já nevím, energii nebo takovou tu, tu prostě se vybije. Tak v té chvíli to je Hledání principu menšího zla za nějakých podmínek, protože on to zase pak ruší další věci. A samozřejmě, že si umím představit, že jestliže jiné cesty, které by byly ještě rozumnější, nežli porno při nějaké složitostech toho, nefungují, tak tohle to. Rozumíte, jako to, k čemu vede, když člověk dělá etiku válečného konfliktu, tak je, že ví, že existují řešení, které nejsou dobrý, ale jsou menším zlem. Hm. Takže já, ano, si umím představit za určitý konkrétní podmínek, že sledování porna může menším zlem, nežli někoho znásilnit. Trošku jiný případ je masturbace. Na, na, ten máte jaký pohled? Na, na, tu máte jaký pohled? Víte co, já si myslím, že masturbace je něco, co se i celkově jako strašlivě zveličuje. Zase ten základní problém, který v tom je, je, že to je někdy velmi nebezpečná cesta k tomu, že člověk vlastně začne tu sexualitu prožívat jako něco soukromého místo stahového. V tom je základní problém. Jo? Protože masturbace vede k tomu, že vlastně já toho druhého nebo tu druhou vlastně k tomu vůbec nepotřebuju. Hmm. Jo. A tím pádem to, co má z podstaty věci vztahový rozměr a co má v sobě dynamiku, krásu, pravdivost právě vztahově, tak najednou začne fungovat čistě jenom jako soukromý servis. A v tom je obrovský problém. Jako, jo? To znamená, to není jako o tom, že by jako jeden konkrétní akt byl nějakým jako něčím, co vás posílá do pekla. Jo? Ale je to nějaká zkuzavka, která když jako, tak, tak má v sobě tohleto riziko který jako, na který myslím, že je dobrý poctivě říct, nebo minimálně já říkám, ale já si myslím, že to je nakloněná rovina nějakým způsobem. Hmm. A díváte se na to spíš takhle jako v negativně z pohledu právě víry, církve, anebo spíš jako nějakého toho etického, morálního hlediska, že prostě i třeba jako ze, z hlediska sexuologie, že jako chlape, prostě, když to budeš dělat, tak prostě tvůj sexuální život je u konce a nebudeš mít partnerku a tak dále. Takhle, Základní princip křesťanské etiky je, že vychází z toho, že se stahuju pravdivě k věcem, než mě to zjevil pán Bůh. Mm. To znamená, jestliže já mám něco říkat, že je dobře nebo špatně, tak mám ambici to vysvětlit, aniž bych používal nějakého pána Boha. Což jsem teďka se pokusil třeba mm. i u týma mm. Jo? Takže to není jako to, že by to bylo, že to pán Bůh tady někde zjevil, takže to je to zakázané. Pán Bůh to zjevil proto, že z podstaty věci to je blbě. Mm -hmm. Aby nám to třeba podpořilo, když to řeknu takhle, jo. Ale ne opačně.